proč už ten Pater Noster v tomhle domě zas nejezdí? Není to nic dobrýho pro mé tělo a mé staré kosti, když jezdí sem a tam a tam a sem, každý je spokojen. Když ale zastaví a nejede dál, jsem z toho zcela rozložen. Mě čeká ordinace číslo 6, čeká mě doktor Padevět a chce mě operovat hned. Dostavit se mám přesně v 5, to tady mám sám se penět. A co dál, nevím, kdo Pater Noster opravuje a na starost ho má. Ale náhle jsem si všim cedule, která ten kontakt má. Když jezdí sem a tam a tam a sem, každý je spokojen. Když ale zastaví a nejede dál, jsem z toho zcela rozložen. Servis v tom se objevuje opravář v monterkách. Pater Noster se mnou hned vystartuje, já jedu k výšinám. Když jezdí sem a tam a sem, každý je spokojen. Když ale zastaví a nejede dál, jsem z toho zcela rozložen. Mě čeká ordinace číslo 6, čeká mě doktor Padevět, možná vstupenka na onen svět, že jsem do toho výtahu les, ale už není cesty zpět. A co dál,